poledne 29. dubna 1945 se z Hitlerova posledního útočiště bunkru pod říjským kancléřstvím vyplížili tři zvláštní poslové. Měli za úkol vynést z Berlína dokumenty s Hitlerovou poslední vůlí a doručit je určeným osobám. I když se to ani jednomu z nich nepodařilo, svěřené listiny nezničili. Naopak, každý ty své pečlivě ukryl. Najít některého z nich v chaosu poválečného Německa se zdálo nemožné. Po zemi se pohybovaly miliony lidí bez domova a přespávali ve sklepích a ruinách. Snadno se mezi nimi ztratila i trojice speciálních kurírů. Zatímco jeden se v tichosti vrátil ke své rodině, druhý osobě nechal šířit, že zemřel a pokusil se začít nový život pod jiným jménem. Tajemství však nedokázal udržet třetí z nich. Jeho ješitnost a upovídanost vedly nakonec k objevení jím ukrývaných dokumentů a posléze i k odhalení dvou zbývajících poslů. Od poslouchávací stanice Goebbelsova ministerstva propagandy zachytila odpoledne 28. dubna 1945 ve vysílání britské BBC neuvěřitelnou zprávu. Podle depeše agentury Reuters ze Stockholmu začal vůdce SS Heinrich Himmler tajné separátní jednání se švédským diplomatem Folkem Bernardotem, je muž údajně nabídl, že se německé armády na západě vzdají Eisenhowerovi. Jeden z Gebelsových asistentů, Heinz Lorenz, s touto zprávou přeběhl přes rozbombardované náměstí do Hitlerova bunkru a předal jeden z průklepů textu Hitlerovu komorníkovi Heinzi Lingemu, aby jej odevzdal vůdci. Účastníci příštích okamžiků po válce schodně ve svých pamětech uváděli, že Hitlerova reakce byla strašlivá. Věrný Heinrich, jediný nacistický vůdce, o jehož naprosté odanosti nikdy nepochyboval, mu vrazil nůž do zad. Když se Hitler po dlouhém záchvatu v steku poněkud zpamatoval, řekl přítomným, že jde o nejhorší zradu, jakou kdy zažil. O několik minut později přišla do bunkru další deprimující zvěst. Rusové se blíží k Postupimskému náměstí a pravděpodobně 30. dubna ráno vezmou budovu kancelářství Stečí. Obě tyto zprávy signalizovaly definitivní konec a přiměli Hitlera k okamžitým a posledním rozhodnutím jeho života. Vyřešit otázku Himmlerova nároku stát se jeho nástupcem, sepsat politický testament a svou poslední vůli, oženit se s dlouholetou milenkou Evou Braunovou. Během několika hodin sehnal Gebel z městského radního jménem Walter Wagner, jenž bojoval v nedaleké jednotce domobrany a dal ho přivést do bunkru. Wagner poté v prvních hodinách 29. dubna Adolfa Hitlera a Evu Braunovou v malé konferenční místnosti oddal. Po krátkém obřadu se uskutečnila svatební snídaně. Hitler v kruhu Gebelse, Bormana, zbývající generálu několika sekretářek, vzpomínal na staré časy. Nyní ale všechno končí, řekl včetně nacionálního socialismu. Zopakoval, že pro něho bude úlevou zemřít, nebo je zrazen svými nejdávnějšími přáteli a stoupenci. Potom společnost opustil a povolal k sobě jednu ze svých sekretářek, Traudl Jungeovou. Ta v pamětech vzpomínala, že chtěla zasednout za psací stroj, ale Hitler však poručil, aby si vzala stenografický blok a začala slovy. Moje politická závěť. Nediktoval deset stránek, jež byly protkány tvrzeními o vlastní nevině, obvinováním státníků, kteří buď byli židovského původu nebo pracovali pro židovské zájmy, i výčitkami vůči právě tak zaslepeným jako bezcharakterním osobám, které vpadly dozad vlastní věci. Stěžoval si, že osud Německo znovu okradl o vítězství. Potom vysvětloval důvody pro své rozhodnutí zůstat v Berlíně a tam si svobodně zvolit smrt. Za žádných okolností nechce padnout do rukou nenáviděným nepřátelům, kteří pro pobavení svých zdivočelých davů potřebují nové židy inscenované divadlo. Svým nástupcem v čele státu a brané moci jmenoval velkoadmirála Karla Dénice a pověřil ho úkolem pokračovat po jeho smrti v boji až do úplné zkázy. Geringa a Himmlera vyloučil ze strany a zbavil je všech úřadů. Jmenoval také novou řízkou vládu v čele s Goebbelsem, co by kancléřem a Bormanem jako stranickým ministrem. Na konci politického testamentu apeloval na věrnost a poslušnost všech Němců až do smrti a v poslední větě se vrátil k výplodu jeho chorého mozku. Nové vedení národa a jemu podřízený aparát pověřuje, aby se v první řadě co nejúzkostlivěji řídili rasovými zákony a kladli nemilosrdný odpor světovému traviči všech národů, mezinárodnímu židovstvu. Pak se Hitler na okamžik odmlčel a začal diktovat soukromou vůli. Byla v podstatně kratší. Tři těsnopisné stránky. Zdůvodňoval v ní svůj snětek, řešil záležitosti svého majetku a jmenoval Bormana vykonavatelem závěti. Osobní testament zakončil slovy. Já a moje choť volíme raději smrt, abychom unikli potupě, sesazení nebo kapitulace. Je naší vůlí, abychom byli okamžitě spáleni na místě, kde jsem vykonal největší díl své každodenní práce během 12 leté služby svému národu. Napište mi to ve třech kopích a potom za mnou přijďte, nařídil podle Jungejové v zápětí a s uštvaným a vyčerpaným pohledem v očích odešel do svého pokoje. Divila se, že Hitlerova písemnost má jít do světa bez korektury a bez důkladné úpravy, zatímco každý dopis k narozeninám župního vedoucího nebo kohokoliv jiného byl pilován. Teď na to Hitler neměl čas. Ve čtyři hodiny ráno v neděli 29. dubna 1945 byly listiny připraveny k podpisu. Hitler zavolal Gebelse, Bormana a generály Krebsa a Budorfa do operační místnosti, aby se stali svědky podpisu jeho politického testamentu a připojili pod něj i svoje podpisy. Potom Hitler podepsal i svou soukromou závěť. I při tomto aktu nechybili Goebbels s Bormanem, ale generály nahradil Hitlerův letecký pobočník Nikolaus von Belov. Byl jsem překvapen, když mě Hitler požádal, abych se s Goebbelsem a Bormanem stal svědkem jeho soukromé poslední vůle, napsal von Belov v pamětech vydaných v roce 1980. Přečetl jsem si však i politickou závěť a považoval jsem jeho sebeklamy, za skutečně depresivní a opakované antisemické výpady zatrapné. V čase, kdy Jungová přepisovala napsacím stroji stenografický text, vpadl k ní Goebbels. Vůdce mi chce rozkázat, abych opustil Berlín. Mám v nové vládě zaujmout vedoucí postavení, interpretoval v pamětech Goebbelsova vzrušená slova. Ale já přece nemohu opustit Berlín a odejít od svého vůdce. Moje místo je tady. Když bude vůdce mrtvý, můj život nemá smysl. Pak Giggs nadiktoval vlastní text na rozloučenou, který nazval Dodatek k Führerově politickému testamentu. Mimo jiné v něm konstatoval, že poprvé v životě nesplní vůdců v rozkaz a také světu sděloval, že on i celá jeho rodina dávají přednost smrti před životem v Německu bez nacionálního socialismu. V příští hodinách byly vybráni tři poslové, kteří měli drahocené dokumenty dopravit prstenci ruského obklíčení hitlerovým nástupcům. Prvním se stal Hitlerův armádní pobočník major Willy Johann Mayer, který měl politický testament doručit novému vrchnímu veliteli armády polnímu maršálu Ferdinandu Schernerovi. Druhým kurýrem byl důstojník SS a osobní bormanův poradce Wilhelm Zander. Ten měl papíry dopravit designovanému Hitlerovu nástupci admirálu Denicovi, nacházejícímu se toho času ve Flensburgu na severní pobřeží Německa. Třetím mužem byl Goebbelsův pověřenec Heinz Lorenz. I on se měl propracovat k Denicově nebo kamkoliv do britského nebo amerického pásma. S nadějí, že se dokumenty dostanou do Mnichova a zůstanou tam jako svědectví o době. Trojici měl jako ochrana doprovázet desátník Humerlich. Když se Zander od Bormana dozvěděl o své misi, odmítal se jí zúčastnit. Chtěl zůstat v Berlíně a byl odhodlán prožít zkázu nacizmu tam. Snažil se to Bormanovi vysvětlit, ten zašel za Hitlerem a řekl mu o této překážce jejich záměru. Po návratu oznámil Zanderovi, že jeho námitky se neuznávají. Je to vůdců v rozkaz. Musí jít. Zander obdržel kopie politické i osobní závěti a oddací list manželů Hitlerových. Jako průvodní dopis k těmto dokumentům Borman načetl kratičkou poznámku. velko velkoadmirále, protože nedorazila ani jedna divize a naše postavení je zřejmě beznadějné, nadiktoval Führer dnes noci přiloženou politickou závěť. Jako důstojník Wehrmachtu s prokázanými mimořádnými bojovými schopnostmi měl skupinu obtížným úsekem nepřátelských liní provést major Johann Mayer. Generál Burgdorf mu k exempláři politické závěti přidal vlastnoruční dopis pro Schernera. Po spolehlivém poslu posílám závěť, kterou náš Führer dnes napsal po otřesné zprávě o Himmlerově zradě. Je to jeho nezvratné rozhodnutí, Závěť se má zveřejnit, jakmile k tomu dá Führer rozkaz nebo jakmile se jeho smrt stane faktem. Třetí kopii politické závěti dostal Lorenz. Borman mu přidal ještě i vůdcovu osobní závěť a Gibbles svůj manifest, neboli dodatek, který nebyl určen generálům ani admirálům, ale budoucím generacím. Z kancléřství odešla čtveřice krátce popolední 29. dubna. V noci se jim podařilo na člunech přeplavit jezero Havel, a směřovali k Vanze, což bylo území, které dosud drželi Němci. Johann Mayer odtud poslal radio do Denicova štábu. Žádal letadlo, které by je zde vyzvedlo. V noci 2. května letadlo přiletělo a přistálo na hladině. Po signalizaci baterkou rychle pádlovali k třímotorovému Junkersu 52. Zander, Lorenz a Humerlich dorazili k letounu a přes dřev motorů křičeli, že ještě přijede Johann Mayer. V tom okamžiku se ale Zander s člunem převrhl a jeho druhové ho spěchali zachránit. Rusové zatím začali letadlo ostřelovat a pilotovi nezbývalo nic jiného, než okamžitě vzlétnout. Později Dejnicovi nahlásil, že Hitlerovi emisary nenašel. Skupina strávila na jezeru Havel ještě jeden den a potom se podařilo dostat se na koupaliště na Vanze. Po dalším putování nakonec přestrojení za zahraniční dělníky přešli do pásma západních spojenců neměli důvod pokračovat ve svém poslání. Obklíčený Dénic kapituloval. Válka skončila. Johann Mayer se vrátil zpátky do svého rodiště v Izerlonu ve Vestfálsku. Dokumenty vložil do láhve a tu zakopal na zahradě za domem. Zander se vydal na dlouhou cestu do Bavorska a aktovku z papíry ukryl ve vesnickém domku v Tegernze. Změnil si jméno na Friedrich Paustin a začal žít s novou ženou. Jeho přátelé rozhlásili, že Zander padl. Také Lorenz zmizel v poválečném chaosu a posléze zakotvil v Hanoveru. První týdny a měsíce po skončení druhé světové války šířil Stalin mýtus, že Hitler přežil. Sověti odmítali podat informace o jeho osudu. V té době navrhl šéf britské tajné služby v Německu Dick White svému dávnému příteli Hugh Trevor Roperovi, profesorovi historie na Oxfordské univerzitě, aby se pustil do vlastního pátrání. Major Trevor Roper vyslychl postupně řadu osob, které byly v posledních hodinách války v bunkru. Mimo jiné zjistil, že mezi nezvěstnými i Wilhelm Zander, který odnesl několik důležitých dokumentů. Na začátku listopadu 1945 schromáždil tolik důkazů, že na tiskové konferenci v Berlíně prohlásil, že Hitler je mrtev. Nadále však pokračoval v pátrání po zvláštních kurýrech, o jejich existenci věděl. Pomohla mu náhoda a štěstí. Heinz Lorenz se pokoušel získat zaměstnání u angličanů a vydával se za lucemburského novináře. Chlubil se přitom znalostmi o životě v Hitlerově bunkru. Počátkem prosince 1945 byl kvůli podezření spadělání osobních dokladů uvězněn a podroben rutinní osobní prohlídce. Pod odpáranou podšívkou našli pracovníci britské kontrarozvědky šokující úlovek. Hitlerovu politickou závěť, jeho poslední vůli, ale také Goebbelsův dodatek. Krátce na to byl objeven major Johann Mayer. Ten však odmítl spolupracovat a prohlašoval, že o poslání kurýrů nic neví, že je měl pouze ochraňovat. Ve stejné době dostali spojenecké zpravodajské služby upozornění, že jistý Paustin, který pracuje jako zahradník v tiché vesnice Tegenze, je ve skutečnosti bývalý Bormanův pobočník Wilhelm Zander. Na boží hod vtrhli agenti CIC spolu s Trevor Rouprem do sledovaného domu, ale dověděli se pouze to, že Zander odjel se svou přítelkyní Ilzou, bývalou Bormanovou sekretářkou, na návštěvu k její sestře do vesnice Aidenbach. Tam také Zandera 28. prosince 1945 Trevor Roper se svým týmem zatkl. Poslední neodhalený posel kladl odpor, ale byl po krátké přestřelce zadržen a převezen do Mnichova. Po desetihodinovém vzdorování prozradil nejen místo úkrytu plátěné tašky, v níž byla zapečetěná obálka s dokumenty, ale při dalších výsleších odhalil Trevor Rouprovi četné podrobnosti o posledních dnech v Hitlerově bunkru i dramatech jejich kurírní cesty. Američané dokumenty ze Zanderovy tašky odeslali do Washingtonu, kde FBI podrobila forenzní vědecké analýze, aby prokázala jejich pravost. Mezitím se Trevor Roupr znovu vrátil k neochotnému Johan Mayerovi a začal další kolo výslechů. Nakonec to Němec vzdal a dovedl Trevor Roupra na svou zahradu. Vykopal uzavřenou láhev, rozbil a podal mu její obsah. Na světě byla i poslední, třetí kopie Hitlerova politického odkazu.